Hráčem utkání nezvolen střelec dvoubranek Jan Matoušek. Honzo, byly to zároveň první dva góly v dresu Bohemians. Byly potřeba pro vaši psychiku? Tak samozřejmě trenér říkal, že nějaký čas potřebuju a vlastně mu za to děkuju, že mi dal prostor a doufám, že tady tím bych mohl odstartovat nějakou šňůru tady v Bohemce. U toho prvního gólu jste doslova dostal míč přes několik bránících hráčů. Překvapilo to i vás samotného, jak jste se dostal do zakončení? Tak ten dotek vlastně dovnitř, co prošel kolem Mária Purzitidise, tak to jsem si chtěl dát, akorát pak mi tam pomohlo trošku štěstí, že vlastně ten balon se odrazil přes nohu Filipa Prepsla přímo ke mně a pak už jsem jenom zakončoval. U toho druhého gólu se krásně ukázala vaše rychlost, ale zajímá mě to zakončení, kde se vzalo to sebevědomí na to udělat blafák brankáři. Tak já bych řekl, že jsem se dobře chyt na začátku zápasu, kde se mi povedly nějaký akce a pak už to sebevědomí jenom roste a i po tom prvním gólu. Vlastně byl jsem i rozeběhlej, takže to je pro golmana těžký, když pak jde hráč v rychlosti do kličky. Bylo to jenom o tom, aby mi to nechyt a pak už jenom prázdná brána. Tak jak to bývá Vikem, jste proti bývalému klubu neslavil. Ale přece jenom vezměte mě do té situace, není to složité se udržet. Tak jelikož to byly první góly v Bohemce, tak samozřejmě bych chtěl slavit, ale uh, jak liberci mám blízký vztah, mám tu hrozně kamarádů, a hlavně jsem jim vděčný za to, že mi pomohli jako v nejtěžších chvílích, kdy jsem býval hodně zraněný, takže bych řekl, že mě vytáhli jako řekl bych zprostě, ale nebudu to říkat. A uh, proč jsem neslavil.